Řada ROG společnosti Asus přináší nadšeným hráčům již dlouhé roky propracované herní příslušenství, notebooky, stolní počítače, ale také výkonem přepichující smartfony. Jak se osvědčila poslední generace ROG Phone s číslem 6? Na to se podíváme v tomto videu. Balení ROG Phone 6 Pro opět připomíná spíše papírovou vesmírnou loď nežli krabičku od telefonu. Kromě stylového otevírání v podobě povysunutí horní části, zaujme také zpracování uvnitř i samotný obsah. Na uživatele zde čeká kromě telefonu rovněž 65W napájecí adaptér a pletený USB-C kabel. ROG Phone 6 Pro není žádné drobátko, ostatně to nebyly ani předchozí generace, z níž jeho design vychází. Hmotnost se zastavila na 239 gramech, ovšem zrovna u herního telefonu to není vůbec na škodu, neboť se i díky velké ploše ROG velmi příjemně drží. Boky jsou zaoblené tak akorát, rámečky jsou kovové a záda mají matnou povrchovou úpravu, na které otisky nejdou příliš vidět. Při držení telefonu v ruce jsem si vzpomněl na první generaci přenosné herní konzole PSP od Sony, která měla na šířku a délku v podstatě identické rozměry, pouze tloušťka byla dvakrát taková. Další na první pohled i hned viditelnou inovací je klasické USB-C na levém boku. Zatímco předchozí generace zde měly USB-C v kombinaci s několika extra piny, tentokrát zde najdeme již jen samotné USB-C, jehož dvojník se nachází rovněž na spodní straně, kde je také 3,5 mm jack. Co naopak zůstalo, jsou ultrazvukové senzory na straně horní, které slouží jako triggery. Ty mají nově podle mého názoru o něco přesnější odezvu, samozřejmě stále platí, že si je můžete přiřadit k různým tlačítkům ve hře a ROG má i různé příslušenství, které může herní zážitek ještě vylepšit. Na to jsme se mimochodem podívali v unboxingu. No a dokonce nechybí ani základní zvýšená odolnost IPX4 či stylový PMOLED panel na zadní straně a svítící nápis Dare to Play. Tento displej zároveň může posloužit jako ukazatel stavu nabití baterie, příchozího hovoru nebo signalizovat hraní hry. Stejně tak ukazuje notifikace. Jedná se o pěkný doplněk, který může potěšit nejen náruživé hráče. Nakonec krátce zmíním haptickou odezvu, která je, jak se na herní telefon sluší a patří, špičková. Asus dlouhodobě umí zajistit velmi kvalitní haptickou odezvu a ROG Phone 6 v tomto ohledu není žádnou výjimkou. Těšit se tak můžete na sofistikované vibrace, ať už zrovna hrajete střílečky nebo jen píšete zprávu. Ihned po výkonu se většina fanoušků mobilního hraní zajímá o displej, se kterým se Asus tentokrát opravdu vytáhl. Jedná se o 6,78-palcový AMOLED panel, který nemá snad jediný nedostatek. Začněme obnovací frekvencí, která činí fantastických 165 Hz, což značí extrémní plynulost pohybu prostředím. Dotyková plocha má přitom rovněž velmi nadprůměrných 720 Hz. Výrobce se však chválí také odezvou, která činí u displeje pouhou 1 milisekundu, u dotykové plochy pak 23 milisekund. Vše se tak před vašima očima odvíjí naprosto plynule a ani uživatelé s nejnáročnějšími požadavky na vizuální kvalitu nebudou zklamáni. Zobrazovací panel je však vhodný nejen ke hraní her, ostatně ty musí takto vysokou obnovací frekvenci podporovat, aby si ji mohli hráči vychutnat. Skvěle poslouží totiž i ke sledování videí. V tomto ohledu jsem ocenil certifikaci HDR10+, takže můžete bez problémů sledovat HDR10+ obsah na YouTube nebo jinde. No a skvělý je také maximální vysoký jas až 1200 nitů, se kterým zase není problém hrát venku na přímém slunci. Výrobce dokonce na displej s ochranou Gorilla Glass Victus nanesl speciální film, který má zamezit drhnutí spocených prstů o displej. Co se týče zvuku, tak ten obstarává dvojice hlasitých reproduktorů schovaných v rámečcích displeje, na níž Asus spolupracoval se společností Direct. Výsledkem je fantasticky hrající smartphone, který dost možná překoná i kvalitu reprodukce u vašeho notebooku. Při poslechu hudby si okamžitě všimnete vysoce nadprůměrných basů, ale také nezastřených středních tónů a výšek, které netahají za uši. Určitě na to má svůj podíl i zesilovač Cyrus Logic, který je zde pro každý reproduktor samostatně.
Pro hráče, kteří se nechtějí smířit s latencí u bezdrátových sluchátek, je zde i možnost drátového poslechu. Asus ROG Phone 6 je však rovněž jedním z mála smartphonů, který využívá technologii Qualcomm Snapdragon Sound pro vyšší kvalitu právě bezdrátového přenosu. A co výkon? Srdcem ROG Phone 6 je zbrusunový chipset Snapdragon 8 Plus generace 1, který nabízí brutální porci výkonu spolu s 18 GB LPDDR5 operační paměti a 0,5 TB úložištěm, ovšem bez podpory paměťových karet. O výkonu telefonu si můžete udělat obrázek také z přiložených screenshotů. Není tak pravděpodobně třeba opisovat, o jak neskutečně výkonný smartphone se jedná. Raději se zaměřím na zahřívání, které by mohlo náročné hráče potrápit mnohem víc. Asus přesně z těchto důvodů nasadil historicky největší chladící systém od představení prvního smartphonu ROG, který využívá přepracovaný design interních chladících komponent, jež mají podle laboratorního měření výrobce snížit teplotu až o 10 stupňů Celsia. Osobně přitom mohu jednoznačně potvrdit, že teploty umí telefon držet na úzdě i při náročných operacích, respektive delším hraní her na nejvyšší nastavení, a to i když sedíte venku na terase s teplotou vzduchu okolo 30 stupňů Celsia. Ti nejnáročnější pak mohou sáhnout po externím chlazení ROG, které si zkrátka přicvaknete na telefon a docílíte dalšího snížení teploty. Líbí se mi mimochodem, že byl design větráčku přepracován. Nyní vypadá telefon i s nasazeným větráčkem mnohem lépe. ROG Phone 6 zásobuje energii dvojice článků o kapacitě 3000 mAh, které tak mohou zajistit rychlejší nabíjení. Mimochodem, díky upravenému designu mají rovněž napomáhat snižování zahřívání, ať už při používání telefonu nebo při nabíjení. Maximální nabíjecí výkon činí 65 W a díky podpoře Power Delivery 3.0 není problém si s dodávaným adaptérem nabít klidně i jinou elektroniku. V neposlední řadě je velkou výhodou umístění sekundárního USB-C, takže lze komfortně hrát i při držení telefonu na ležato. S plně nabitým smartphonem jsem se pak při občasném hraní Call of Duty a běžné práci na telefonu, tedy e-maily, brouzdání po internetu, Telegram a dalších pár aplikací, zcela bez problému dostal na 1,5 i 2 dny na nabití. Neznamená to však, že není možné telefon vybít třeba už za 6 hodin, budete-li využívat 165 Hz obnací frekvenci, plný JAS, 5G připojení a hrát nějakou náročnou hru. Jako tradičně ani tentokrát neumí ROG Phone bezdrátové nabíjení. U takto specificky zaměřeného smartphonu to však nepředstavuje žádný zásadnější problém. ROG Phone 6 si sice nehraje na žádný fotomobil, za fotovýbavu se přesto rozhodně stydět nemusí. Ve výbavě najdeme 50-megapixelový senzor Sony IMX766, doplněný o 13-megapixelový ultraširokouhlý objektiv a slušné 5-megapixelové makro. Na čelní straně je pak 12-megapixelový snímač, který zvládne i záznam ve 4K, zatímco na zadní kameru můžete natáčet, podle mě vcelku zbytečné, 8K video. Kvalita pořízených snímků neurazí. Barevné podání je vcelku ucházející a nesetkal jsem se obvykle ani se špatně nastavenou expozicí. Horší je však fakt, že fotografie nejsou příliš ostré a dochází ke slévání detailů. Střechy domů či osoby v dálce tak často vypadají spíše jako olejomalba. Záběry z ultraširokouhlé objektivu je pak ideální pořizovat pouze venku za dobrého světla, neboť trpí na zmíněný jev ještě víc. Celkově jsem však k ROG Phone 6 spíše mírný a k vyfocení momentek rozhodně poslouží dostatečně. Takhle vypadá záznam selfie videa na Asus ROG Phone 6 Pro ve 4K rozlišení a 30 snímcích za sekundu. Poslechněte si rovněž, jaká je kvalita záznamu zvuku. ROG Phone 6, nebo v tomto případě 6 Pro, je dalším z řady špičkově vybavených herních smartphonů od společnosti Asus, kterým nelze takřka nic vytknout. Novinka nabídne brutální výkon s účinným chlazením, nádherný 165 Hz zobrazovací panel, špičkové reproduktory i celou řadu dalších vlastností a funkcí, jako je kvalitní haptická odezva, široké možnosti nastavení během hraní či zajímavý displej na zadní straně. Jediné, co bych u herního smartphonu ocenil a co mi v tomto případě stále trochu schází, je certifikace IP68. Jinak se však jedná o špičkové zařízení, které osloví nejednoho herního nadšence.